celkem tahle mapa, jako tady ti můžu jít taky studma, jako. Right side. Spike planted. On board. Aha. Kamo, on si zalezl ten koko do toho rohu, proč by to dělal? Co dělá ta... Both side. On si zalezl do toho rohu, kde byla kill, že já jsem si to nevšiml. Proč by tam byl píče lozy? Nice. On top, nice. On top. Hi besties and good morning. Top down. Hey, Rana, dík moc za 3 měsíce, čus. One enemy remaining. Nádhera, úspěšně poflashoval. To je Vandal samou, no? Chamber. Je to tebe Vandal? Low HP chamber. It's a for you. Nah, left corner chamber. Co dělá? Co dělá? Heaven low. Chamber below set. Počkej, what? Aha, on se partnul. Já baitím, co dělám, já jsem lost. Nice. Nice, kámo. Kámo, co udělala ta race do píči? Týpka si hodí granáda, jako drží si nůž, kámo, to co je? Na, do píči. Hej, tam kdy. A zabil. Aha, oni měli ještě vipo. Co tam zrobili na tom Bčku, kámo? Ne! To tam dává teraz one. Já jsem v píči. Yeah, yeah. One... Nice. Nice. Jsme... Ale nice, oni to vyhráli. When HP, shield. Pushing, pushing, pushing B. Aim. Nice. Spike down A. One enemy remaining. Sight, sight, sight. Nice, Hanna. Co to je za píčovský? Proč hrál Phantomy, ty zmrdi? Tak nechám se už. Wait, I'm moving. Be careful, don't move there. Come on, jsi píča prostě, já nevím. Nice. Já nevím, proč tam šla, kam a řeknu, vole... I'm ulting a ta kurva tam prostě vleze, vole. Před to Ačko, chill out on me. I have a flash, you say? Okay. One enemy remaining. Spike is safe. Here. Down or top? I was with a flash in my hands, fuck. Ta píčová rajská, kámo, co dělá?
I need their sage. Breach. Stop saying my name. Je tam dopa či zmrdina nebo na? I don't have 10 seconds. Dead break. Já to mrdám, ona prostě odejde, kámo. Proč musí být ty píčo na kraji? Já jsem na ní neviděl prostě. Dude, how much time for you? To byla na kraji těch dveří. One enemy remaining. Jako co je na tom incident, co jsem měl dělat, když vele zašla, jako jsem ji nemohl ani zabít, kurva. Co dělá? Tady jistu jdeš. To je banger zeď, vole, teď mi to můžu zrobit, ale. Na píčo. Molding je tam, molding je píčo. Čum na to. Čum na to. On tam vleze. Ok, reporter. Jak ví jako, jak ví, že tam budu píkovat to malinkou dírou. Tam nejmá report, mám píči. We have spec, no? Yes, yes, yes. B. Go back, run, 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 no time. No time. Don't peek, don't peek. Hey, inside secret info, vole, nějakou taktiku. A může to je hovno to, co říkáš, to je ale to. Mě se to nevyplatí dělat minimálně teď. Bore. Spike here. Can I have heal? Can I have heal? Ty píčo, tak to byl timing docela. Ne, to je špína. One is behind the drop. He's on your my foot. Nice, jet one is still drop, one drop. Yeah, jet. And Omen TP here. You went back. You. So it's a game, right? You can res me, you can res me, drop. That's on the new one. Jaký info? Já vůbec někde jsou, pičo, zmrdi. Time. Ah, my aim, bo. Time. Stop now, push. Okay. Sorry, my bad. Co stalo? Nice. Can you heal? Yeah. One top, guys, here. Reloading. I'm behind. Below side. Ball city. They don't know about you. Já flashnu toho zmrda, co se schová, a pak tam přiběhne ta špína, to už není flashla. Kamo, netrouněte to do piče. Tak, můžu. Čau, nemá, počkej, on se jako vážně koupil celý ten RGX bundle a nemá na nic kámo upgrade, jo. What the fuck? Pushing behind, Sage. Sage, behind you main. Yeah. I don't have fear. No? On může být nahoře, nevím, a píči plantím. One enemy remaining. Oh, HP, what the fuck is this? I have a vendor. Dobrý, já utíkám, jak prohrám, pičo. How about you walk slow? Nice.
What up? Very well. Right now. To je kurva vyžírská. Ona měla znova vandal, tak to by je jebe, ne? One enemy remaining. Ne! Čas najde.